Já vás zdravím u dalšího dílu z World of Tanks. Takže koupil jsem si Panthera, německý střední tank. Je dobrý a vidíte, všimli jste si, už nemám prémium. No, musím se dokoupit a Blitzfair jsem skončil tady, no. Už jsem to potom vzdal, tak jsem to nedal, to je jedno. Tak se podíváme na Panthera, jak je ten tank. Zatím nemám ještě tady to dělo. A to bych v budoucnu chtěl se pořídit, že dobrý, se sami podívejte. Přece bere trošičku míň, ale prostřelí a průbojnost docela dost. No nic, tak já pojedu asi se jistým tankem jednu až dvě bitvy, jak se mi bude chtít. Samozřejmě slyšíme to trošku, ať mě je rozumět. No takže osmičkový tanky, no. Tak jsem si koupil tu věž, tak mám furt osmičkový tanky. Ten tank je fakt dobrý, hodně ho doporučuji. Popravdě mi spíš připadá jako těžký tank vypadá. Jak je mohutný a velký. Připadá mi jako těžký tank, ale je to střední. O, přišla zpráva, pak se podívám. No, mi připadá jako právě těžký tank. Ale ne, pletu se, je to střední. Takže pojedeme s ostatníma a zkusíme si udělat nějakýho tanka. Nejlépe osmičkovýho. Jesko, to se nedám. Jestře, myslím, že tam je, to sundám. No, tak to ani jasnu. No já jsem si nevzal ty goldový náboje, nevadí, nevadí. A co? Radši dál nic nebudu. Už to by mě necejmuli. Pojedu za KV čtyřkou. O, taky pěkný tank. Taky bych ho chtěl. Ale KV pětku bych chtěl. O, tu už nezískám. Ty vole. No, tak to nejde. Jsem si koupil ty goldový náboje. No, tady to video vydám i tak, i když prohraju, takže to je jedno. To ale prostřelím. Že nemám to nejlepší dílo a nemám goldový náboje. Kdybych já jsem měl goldový náboje. Se omlouvám. Jsem trochu nastydlej. Jak je furt zima. No ale budu riskovat. Půjdu radši za KV čtyřkou pomoct. Tak co, vyleze někdo? Asi ne. No tak já jdu sám. To je nějaký mazlíček. No, půjdu vzadu opět. A zkusíme ho sejmout. No, tak zabili ho. Sakra. No a jsem v řití, jsem v řití. No a jo, neprostřelím, nikde ho neprostřelím. No, je po mně. O, dingo. A tebe bych mohl nemohl sundat. Ne, zůstaň, ty vole. To nešlo. No, tak se podívat. Aha, tak se pak podívat. Asi na tady to tanka. Na T69. To jsem zapomněl ty koupit ty goldový náboje, no, tak to nejde. Tak půjdu asi ještě jednu bitvu. Udělám tak 10 minut videa, možná víc trošku. No a pak to nešlo. Se omluvám. A budu taky nahrávat ty bitvy, které se povedly jako ne, že bych byl úplně nob, ale třeba když prohraje, myslím. Taky se někdy stane, když třeba nezraním, ale to se stává málo kdy. To se spíš stává, když mám úplně ten nový tank a to nejhorší dělo ne.
a proti osmičkám třeba. No nic, hezky zabiják. No je strojka, to je svinětank. Svinětank je strojka. To dáš, kámo, to dáš. Tady bych se ani počkal, mířil bych. Ale abych si spíš dával bacha na stíhače tanku, vidím, jaký to je, který mám překrytý. No, nejezdi tam. Neblbni, hlavně neblbni. Anci, no, počkej, stůj. No teď jeď. Teď bych jel a sejmul bych ho. Dělej. Ty vole, on dingl. Ne, je po něm. Tak zajeď, musíš zajet. A, ah, on má takový dělo. Tak to jsem nevěděl. Ale dobře on. A fuck. Jsem právě nevěděl, že tady ten tank nemám. Ježiš, jako zdržovačka. Nesnáším ty lidi, kteří jsou AF. To prostě nejde hrát. Ty, já jsem se lék, že je normální, ne? Běž zadu. A jsem třeba můžeš trefit motor nebo něco chvího. Ty pak schoří. Teda z boku bych šel. Osobně. No. Než ho zabije. Konečně. Tak jsme vyhráli, no. Tak, tady ten určitě dostane mistr. Už je frajer, co mu hodně povedlo. A já úplně nic, protože jsem měl goldový náboje. Sakra, jsem si koupil ten premium, že to je hrůza. Nejhorší, no, to mělo, že jsem byl sedmička, neměl jsem goldový náboje. A jdu se koupit hned, až já to zapomenu. To je moc. Tady, počkej, že bych zkusil. Já zkusím tady ty. Tak. Že bych skupil nějaký zásoby. Si koupím asi tu čokoládu. A taky vybavení, a to asi bude drahý, ne? To je drahý, sakra. Ale chtěl bych ten nabiják. To bych chtěl. Tahle je drahý. To je drahý. Asi to koupím. Ale koupím to. Koupím nabiják. A teď jsem připravený. Já se omlouvám. Snad vám to nevadí. Ty jo, zvládli si koupím goldy, jsou tady sedmičky. OK. Nevadí. Taky používat asi nebudem. Tak to bychom mohli dát, asi pojedu na Ačko. Záleží, jestli pojedou se mnou. Jo, a VK30.01D doporučuji, to je dobrý tank. A pak běžte na to Pantera, nebo na tu dvojku. To jsem neměl, ale slyšel jsem o tom, že to je taky dobrý. Tak já nevím, ale Pantera doporučuji určitě. Až budu mít to nejlepší dělo, tak to budeme killer, tady ten tank. To je master. I teď jsem s tím dobře jezdí a hraje. Je nepomalej, no, trošku. Tak. Pojďme se tu Drákulu. Tyhle, nehybej se. Jo. Trefili jsme ho, hlavní. Tak se musím připásti, no. Poškodil teda. Tak pojď. Vidíš, a on mi neprostřelí, protože
Tady ten tak má docela dobrý pancíř za předu, takže to je dobrý. A proto mi připomíná ten těžký. Sakra. Co pak? Já si půjdu, sakra, tam jsou. Zkusím je obět. Ne, tak asi neskusíme, že to se mi nelíbí. Sakra, rychle couvat. Tak to zase prohrám, jo. Co já si randu. O, trefili jsme ho, tak pojď, pojď, pojď. Ano, zůstaň. Ty, já se bojím toho, kde je? Ty, to nejde. Takhle. Ahoj. Tak. Hej, hoši, snažte se. Tady to je hnusný tank, taky ho nesnáším. Jsem měl taky parchan dobrý. Sakra. Tak. Vidíte, že ten panther docela dobrý. Ha. Nás už nepojede, ten nás už uteče. Ano, to jsem si říkal. A sakra, musíme obsadit. Jsem si nevšiml, nesnáší návnádu, sakra. Návnada. Kurňák. Jsem si nevšim. Jsem si nevšim, sakra. Běžte na C-čko, sakra, rychle. Na C-čko. Tyhle. Ten měl někde tady. Ale to sejmu. Aspoň jeden kill chci. Parchant. A vidíte. Tady tu bitvu jsme dali. Aspoň tak. To už 12 minut otáčím. Tak tady bych mohl být nějak top 3 snad. Takže udělali jsme poškození za... Tu je docela dost. 2500, docela dobrý. To je dobrý. A jsme druhý. Tak to je fakt dobrý. Tak doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, dejte like, když tak odběr. A uvidíme se u dalšího dílu. A zatím, čau.